Zdravím přátelé, zrovna 16. Naučila jsem Krapíka tu sílu, takže posouvat šutry nebude von. No to nikdo jiný mě nemohl, tak... Vzhledem k tomu, že tady na té ulici už to budeme potřebovat, tak jsem to radši... ...použíla. Kdyby bylo nejhůř, tak to vždycky dá potom odnaučit. Já jsem ji odnaučila jeden ten kamenný útok, protože kamenný útok je má tenhle ten. Ten katapult jsem ji odnaučila, nebyl moc přesný. Nebo spíš silný teda. Ty teda hryžiš. Tak počkej. Měla by tady ta část trvat moc dlouho. A půjdeme zpátky do toho města Diftvale. A tam budeme, teda jestli jsem to dobře vyrozuměla, tak tam budeme honit ty. Tam budeme honit plazmáky a za odměnu pak si můžeme dát souboj na stadionu. Když opravdu řečeno teda vůbec nemám tu chasa, co je zač. Na co se specializuje. Pojď, pojď, pojď. Nějakýho krtka. No. Tak, tady potřebujeme kutík, tak to máme. Obonek. Něco na skažení zubu. A tady se něco dostá. Co tady bude? To je nějaký takový ten... A hele, zrovna je molga. Jo, holka, ale já tě nechci nakonec. Jsem se rozmyslela, nebo spíš rozmyslela už. Už je to tak. Budu tě mít Black Voice, neboj se, přijde na tebe řada. Kolektrikou na nás nešla, takže jsme to přežili, ale stejně mu ho radši pak vylečím teda. Máme ličí. Bývá mým dobrým zvukem. Pákova se hla, pojď. A ah, tamhle je vstup do lesíčka. Vida, vida. Takže to znamená, že už mu můžu sebrat ten XP share. A vrazíme ho teda nejspíš asi Ardorovi, jak tak na to koukám. Nějak mu to moc nejde, ale jako jo, no. Ale moc nevydrží na to, že je kamenej prostě, já nevím, nepřijdu, že ty kameny by měly být mnohem větší defense. Štafeta. Štafetu člověče asi úplně... Uf, to fakt nechci teda. No. Vydají, vydají, takže to si vemem. A tak to dáme teda sorovce zatím. Necháme Ardora, ať se snaží. Vezeme do lesejčku. Jaké krásné. Dokonce. Tak, Folikon. To je nějaký ten svadlun nebo kýho šlaka. Každopádně je to travní. Znamená, že by to Ardor eventuálně tady mohl docela slušně, ano. No vidíš, tak se tady přece jenom nakonec na X píš.
Houbička, taky pak zkusím prodat tam ty ženský, co tam očmuchávala tašku. Tak, ještě Petilio. Tady taky žije. Další travní, travní my máme vyřešený, takže to nepotřebujeme. Yes, ano. Tady je to pro tebe jako dělaný, sice teda XP prd. Ale pomalu, ale jistě. To je až nahoře? Asi jo, to je tady nahoře. A kudy se tam jako jde? To je zase nějaký cestovatel. A uhlezu do karavanu. Ty taky kupuješ houbičky? Aha. Prý ne. Tak si se nodej zápas, nebo ne? Hrozně rád cestuje po světě a potkává nový lidi, ne? Ale ta žena v tom karavanu přemýšlí úplně jinak. Má radši život v tichosti a v osamění. Aha. Už mi něco teďkom povíš? Ne. Tak nevím, nebudu se vám asi plíst do stahu. Nebo co to mělo znamenat? Jo, tak tam se dá, aha, waterfallem potom. Jo, tak to bylo hodně rychlý v tom případě. Tak dojedeme tu případě 16 tady z té strany. Cyklistka. Pojď mě zajet, pojď. Ať tě tady nenecháme. Tady hned někdo další. Jo, a tamhle máme ten Strange. Tak, Robíku, pojď na věc. Už tam úplně vidím, jak to takový malý krabík dotlačí. Tady by měl být dokonce útok, teda souboj, ale měl by tady být hlavně payback. Tamhle je. Vidíme, jestli by třeba se mohla to zebra naučit místo toho Trifolgong. Jestli to nebude teda silnější, no nevím. Liko, ne, to je tutok. Tak to bychom mohli sežrat zase. Au, potvoro. Teď klove do prstu. Ruxandra. To jsou jména teda, proč za trest. Dojdu tam, vyšla jsem. Otázka druhá, vrátím se. Vrátím. Dokonce, o. Oh. Tak, počkej, než se tamhle vrhneme na tohle toho, tak se kouknem, co to umí teda. Nebo ne, jako se to umí, ale jak je to silný. No se to dokonce ani nemůže naučit, no, tak tím se to možná i vyřešilo. Máš něco, co bychom tě odnaučili? Bys, hele, tohle je 50 a 100, pokud teda to není už po útoku, a tohle je 60 a 100, může to, no kašleme to, necháme to, jak to je. Jo, se obíráš vlasy, jo. Dobrý, necháme to být. Nejmeme tohle cyklistu a tady už se dozvíme, že je cesta zavřena. Neignoruj mě! Hrozný tady, aby se člověk doprošoval.
Leslie. Zase housenka. A heč, já už mám vyvinutou housenku. Ještě jednu housenku bych prosila, ano, děkuji. Ideální protivník. Ale to snad ne. Já se unáhlila s tou pochvalou. No. No, pokoukáš. Není tady něco schovaného? Není, dobře. Tak, co mi povíte? Zase je tam nějaký výpadek nebo něco? Jsou tam nějaký čekací práce, nevím, co je Wartungsarbeiten, teda jako. No nic, takže prostě. Prostě máme smůlu. To znamená, že můžeme zvesela teda pokračovat zpátky do tamtoho města. A když už tady běžím okolo, co kdybychom se podívali, jaký je utkání zrovna. Uhněj porad. Kdo hraje? Hraje-li někdo? Nějaký tenistky, hele, nehrajou? No jo, to jsme ještě neviděli, není už pravda, hele. Blitzlíka má. To je příhodné. Šup pod zem. To bylo teda hodně těsný, až se tady z toho Archie úplně rozštěbetal. Jo, pochu, já ty jsi to stěhčil, veče. Tak to musíme rychle, rychle pryč. Tak, tebe už vyřídíme raz, dva. Ale teda ten jí chytil. Ten jí teda dostal a ještě za to ani nemá moc expu. 2500, ooo, bohatá tenistka. Nic. Co ty, pane? Taky ne. Takže zase jenom jedna. Nevadí, nevadí. Jdeme se podívat, za kolik prodáme tu houbičku tam tý paní v karavanu. Budeš mít zase takový dlouhý proslov, jakože čuchy, čuchy, ne? Tak, a teď bychom to mohli najít kde? Tady je. Obrovská houbička, kaž. O, to je vůně. 5 litrů, no víš. Nezajímalo to, kolik se prodává normálně v krámě, ale... prý by to mělo být výhodné. Tak jdem. Ale. Tak pojď. Aha, on to zrovna nebyl, ten. Abwehrfeder. Nějaký odrážecí pírko. Čo to? Kde to zase najdu? Kde? Aha, když se tohle dá Pokémonově, tak se zvýší jeho defense. Má někde místo? Ty mě to můžeme dát třeba. Ale šuš. Pojď, vstaneš. Pojď, drže pírko v klepítku, pojď. No jde.
Není jen tak tady ulovit Kachnogoga. No nevadí, já i stejně chci až Black Voice. Ulovit káčátko a pak si z ní nechat udělat labuť. Buď. Takže. Následuje léčení. Tohle paní by mě měla prý něco dát. Jo, aha, repeat bally, ok. Proč ne? No, já si s tím ráda hraju, tak proč bychom to nevyužili. Hele, ale mohli bychom čověče si koupit nějaký to léčení taky, ne? Celkem i 7 jich máme, tak ať jich máme pěkně 10. Co tohohle, kolik toho máme? 6? Fajn. A co něco na prodej? Tohle asi zrovna si všechno necháme. Sníží to iniciativu, ale za to je o to silnější. No, zatím si to nechám. Zornstein asi nejspíš nepotřebuju, tohle vyhodíme. Tohle si asi zatím všechno necháme. Evolit. No, my jsme si nevydělali, ale co už. Tak, do kterého domu jsme ještě nevlezli, aby jsme tady něco náhodou nevynechali. Jsem velice vděčná tobě přímo konkrétně, že jsi přišla extra. Jsi přece trenérka, ne? To se pozná podle Pokédexu. Je fantastický, ale nemohla by si pro mě něco udělat? Hrozně ráda bych viděla Pokémona, který umí útok Gegenstoss, aha. Aha. Hele, a co kdybych, já se kouknu schválně, jestli to se naučí Mincino, že bychom to využili proto. Mě zajímalo, co dostanou za odměnu tady. Jsem zamilovaný muž, říkají mi Charles. Tady je nějaký způsob, jakým se dá bojovat. On bude mít trojitej. Trojboje přímo. A on je pak totiž ještě i jiný systém a to je nějaký otočný, ne? Taky takový pozoruhodný. No, pane. Tak, koho to tu všechno nemáme? Elektriku, zemní a vodní. To celkem by šlo. Tak, kdo se koho ujme? Ty se zkus, jestli to stihneš. Oni na všechny moc nedošáhnou. Tak se zkus tohle, ty došáhneš nejspíš asi všude. Tak si vem tadyhle vodu a ty si vem prostředního kokodíla, tak. Siric začíná. Přežila to ta mrcha mršná, alespoň že je paralyzovaná. Jde hlavně o to, aby to Ardor stihnul, jinak je po něm. Jestli dostane elektrikou. Ano, dostane zřejmě. A je. Na konci se mi to i splnilo, že to nedal. No dobrá, no. Tak, tam strčíme někoho jinčího. Koho poexpíme, co? No, asi Kara, protože sodovka už má. Pojď, ještě se za neukázal. Dus, taková housenka, když dupne, to je otřes. Tak, co vám provedem? Zabra ještě nedostala jediný zásah. Sej mi tu rybu a ty se zaměř na krokodýl. Jo, ty se, aha, jo, dobrý. Tak, to byl jeden. Jako celkově jsme rychlejší teda, to je fajn. Akorát se musíme tady zbavit ty ratý zebry, no už jenom.
A jo, ale ten by neměl došáhnout na Salema. Ne, jo, nepotřebuje došáhnout na Salema. Ale to je dobrý, karto dal. Karto dal. Tak jo. Jdeme na tebe a ty tam na ní došáhneš? Nedošáhneš, no to je docela blbé. A co jako budeš dělat? Nic nebudeš dělat. Au. Přijdejte. Jo, takhle. A sona deska, no tak to jsem teda vůbec nečekal. Ne, prosím tě, hlavně se. Dobrý. No, už na něj jde. Dobrý. No, jde. No. To byl potenciál, co? Počkej, nebudeš štít se mnou tento, tak dobrý. Já se teda opět vylečím. Takže Kára se nechala odpočinout bez taky na 30. Takže ten to teďko nepotřebuje a koukneme se, jestli se ten Gengeštos teda může naučit Incino. Nemůže, je to úplně naprd. Takže já chci vědět, co dostanu. No to je jedno, tak tím si to takhle necháme. To si máme, dáme to tady to tomu. Zatím ji budu teda expit. No časem totiž jako tam nejsou úplně špatný útoky, který může mít. No. Ještě něco? Ale tady bude Gym. Ale ten je očividně pryč, ten Gym Leader teda. Ano, je zrovna je indisponován. Protože proč? Protože jsme ještě furt nezmlátili tady nějaké plazmáky. Starý muž na route 6 hledá legendárního Pokémona. Spodilo to tvoji zvědavost? Tak se koukni okolo. Ani ne. Ho, tady je škola, tady se zase dá bojovat. Asi ne, asi je to tady jenom plný. OK. Jsem ráda, že jsme si popovídali. No, tak abych neřekla, tak je tady nenechám, ale očividně teda. Očividně nic. Tady to, když se asi půjde potom pryč už. Route 6. Aha, tam je ten chlápek nějaký, ježiš, nebude to zase ten, ne? Hyperball. No nic, tak já se teda vydám do toho Cold Storage, tam dolů. Pač, tam budou za prvý normální souboje, až ještě jsem se koukla. A za druhý tam budou teda někde asi, jo, tady něco schovaného někde. Těch pár věček. Ha, tady někomu něco upadlo, člověče. Šupina. Zazeleně.
Mě se dá jakoby něco kupovat, nebo? Aha, byl tady takový Charles, který všechno vykoupil. A tamhle se nedá? Nebo je tam nějaký vstup z druhé strany někde? A vy něco prodáváte? Heilpuldra, no jasně. 50, taky drahý ty. Panička prodává něco jináčího? Ne. A tady tápek? Tak mi ukáž Pokémona většího než 30 a něco dostaneš. Aha. Koho jsem to měla? Jo, někoho mám být většího než 30? Nemám. Já mám Lutimu největší teďka. Určitě to stačilo. No, ok. Jinak tady to je asi teda Ales a nedá se tady teda... Dá. Tak co pak je to tady schována? Perlička, no vidíš to. To by byla přece škoda. Pocenty mají parkanty, když s sebou chci mluvit, tak neutíkej. Není slušné, by ti mohli rodiče naučit. A jo, jo. Tady máme taky zavřenýho cosi. Tiefkühl container, jasně. Tady jsou nějaký mrazící boxy. A peplu z koši. Někomu se už asi nehodilo. To odmačkala rychleji, no tak nevadí. Klidně si koupíme vodu, proč bychom si nekoupili. Tak jo, aha, já jsem si říkala, co se děje. Film myslí, že jsou tady ty týpci od týmu Plasma jako tady vevnitř. Zima fakt není nic pro mě. Ale co se dá dělat, musíme se na to podívat zblízka. Nervózní, nervózní, nebo spíš nervní, nervní. Další šupina, ano jo. Zrovna jsem si říkala, že pak tady asi žije. Ej, tak na tohle jsem potřebovat. Teda zjištět nepotřebovala. No a druhou stranu. My už na to máme tadyhle útok. Výtečně. No a tady dovnitř se asi jako i nedá, ne? Když tady stojí tenhle ten. Peter. Ještě bychom měli od někoho někdy dostat Rocky helmet. A nějaký soubojíček přece jenom ještě. Tady všichni zabalený a tady to je v těch šatkách, ne? Tauchball, já to koukám, budu muset ještě oběhnout. Prostě jim v trávě zmrzlej. To je asi něco na druhýho stan, tak jo. Želatýna! Dobrý, no, normálně se, nebo anglicky se jmenuje Vanilla Milk a, nebo co, a tady jste pojmenovali želatý, no to je dobrý. Vanilit se jmenuje vlastně, už jsem to našla. Nemusíš si zvedat iniciativu.
Tady ten by mě měl dát tu Rocky helmet, která zraňuje trošku toho útočníka. Pokud teda je ano, fyzicky napadnutý. Co ty? Budeme něco spolu provádět nebo nebudeme? Budeme. Tank. Ty už nic. To mi teda řeknete, kam mám jít? No. Necháme to teď být. Já se kouknu, jestli nahoru nepotřebuju doléčit. Není nějak extra, ne? No asi teda někde s tím červeným to půjde, no. Tak možná, že když si s ním promluvím znova, tak mě někam zavede. Máme jít někam dovnitř, ne? Tak jo. Oni ještě budou chvilku povídat, ale to nevadí. Ať už je to jakkoliv. Mně leží v hlavě furt to, co říkal tenhle ten šampion. Existuje pro trenéra něco důležitějšího než je síla? A i když nad tím přemýšlím tolik, tak tomu prostě nerozumím. Sere mi to. Ale měli bychom se tady porozhlídnout. Rozhlídneme se, ale až potom. Tak, zatím čau.